Mladí zpěváci z našeho kraje soutěžili o postup do celostátního kola soutěže Karlovarský skřivánek. Na 20. ročník této soutěže se do Karlových Varů sjedou nejlepší zpěváci z celé republiky. Já myslím, že se skřivánka zúčastnilo kolem 4 až 5 tisíc zpěváků z celé republiky. Někteří se stali dokonce profesionály v divadlech anebo u taneční muziky v kapelách nebo v jazzu. Karlovarská škola, která je pořadatelem, základní škola, základní umělecká škola, se mi zdálo loni, že ty výsledky jsou slabší. Někdo jako to posunul kousek dál, přidali jsme a přišla i vítězství. Kvalitu zpěváků hodnotí porota v čele s lektorkou Pražské konzervatoře Brigitou Šulcovou. Velkým plusem je složení poroty. Dva pěvci z té oblasti klasické muziky, dva pěvci muzikáloví a jazzová zpěvačka, oba špičkoví ve svém oboru, a dirigent, operní dirigent, který dirigoval mnohokrát také operety a muzikály, František Ros. Tak co si můžou ti mladí lidé přát víc než spravedlivé rozhodování? A to, myslím, jsme pro ně připravili. Dnes mě to velice překvapilo a byly tady výkony a hlavně bych řekla výborně připravený. Nevím, kdo je učil od pedagogů, kteří tady učí. Já bych jim za to poblahopřála a přála bych jim, aby zabodovali i v celostátní soutěži. Porotu nejvíce zaujala žačka základní umělecké školy ve Šmeralově ulici v Karlových Varech Karolína Žižková.